tak u dalšího videa z této úžasné hry jménem Counter-Strider. Yes, yes, krása, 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 dámy a pánové, ty vole, krása, tak jo. Jde za mnou nějaký bordovský čůra? Nejde, má štěstí. Má velké štěstí a já toto video natáčím hned potom minulé, nechám si mě natočit zvuk, tentokrát jsem už použil stopky takovým dobrým zvukem. Tak krása. Tak jo, pojďte vy svinácí do války. Tohle to tavo. Ty vole. Ty vole. Jsi dělal ty prdě. Tak jo. Jasně, losování nové mapy. Jasně, tak co dáme? Dáme trojku. Tak jo. Jasný. Ne, jsem mal uklous. A jsem uklous a upad a neměl si vás. Co tu děláš? Co tu děláš? Tak. Udále jumper. Jasný. Jasný. Sorry. Sorry. Pojď ho. OK, už ho někdo zabil. A ne, ten je můj. Dobra. Přebijeme. Ježiš, já jsem můj. Ty vole. Jak to mohu dát? Co to je? Co to je, ty vole? A mám tě. Ty vole. Mně to nejde. Mně to zase nejde. To je prdel, je tohle z toho. Vážně. Tak, krása. Ne. Ty vole. Vlastně střílel. Mogul. Awesome. Krásný to. Awesome. Awesome. Pojď, přebíjej. Co to je, ty vole? A to začnu zase rageovat. Neserte mě. Neserte mě. Nožaři. Ty vole. Nožaři zasraný. Tak pojďte ve svině. A oni by tam si. A vidíte, už se o tebe postarali. Nevyplácí se si nějaká dlouho, já si to prostě si to nezapamatuju. Hop. Jasný. Já tě slyšel, nepak si. Jsem dlouho nikdo nezabil, což nešlo. Ty vole, co to je? Co to je? Tohleto. Neser mě blbý. Neserte mě. Já když se naseru, tak se neznám. Pejco. Ty vole. Bože. Bum. Mrtvý. Ty vole. Ne, já nechci AWO. Já nechci AWO. Co já to prdel. Já nechci AWO. Chci ho vemte někdo, ty vole. On nechci, ty vole. Nechci AWO. Tak, pojď, pojď. Ty vole, ty svině, si mi vyjde. Já nechci AWO. Vemte se o někdo, já ho nechci. Vyměním za cokoliv. S tím AWem jsou největší magoři, ale prostě já nejsem magor. Tady to jako nejde počkat.
sviňáky. Jasně, nová mapa. Uja, doufám, že nebude první ta. Avo, tyvo, to bych někoho zabil. Tak. Asi napiju. Tak. Tohle to je v pohodě mapa. Tohle to je úžasná mapa. Ty vole, jen přijdu, už jsem mrtvý. Zatím, že jsem policaj. Předtím jsem auto. Za ty a byl jsem spokojený. Ty vole, teroristi zasraný. Vyhá všechny, vole. Ach, ty vole. Zabít. Pojď, vole. Pojď. Ty vole. A. Koník. Co to je? Co to sakra je? Vám říkám, co to je? Zdar, jak se tam dostal, debile. Jak jsem se tam dostal? Tak jo. Tak jo. Pojďte. Počkej, já tě chci zabít. OK, a jdem. A jdem. A jdem. Ty vole. To bude špatný. To bude špatný, vám říkám. To bude špatný. To bude špatný. Pojď. Yes. Yes. Krása. Ty vole, ale ne. Yes. Krása. Ne. Bože. Pojďte. A jdem. Pojďte. Ty vole. Jak museli stihnout 10 kilometrů v kouku. Akože prostě. Sviňák. Pojď. Hahaha. Nevyplatí se kempovat, kamaráde. Tak jo. On nějak pomalej ten zaměřoval. Koník. Krása. Tak jo. Je pak si... Ale tohle to se nepovedlo. Tak jo. Ne. Já jsem to dostal. Měl jsem čas. Ne. Já prostě musím... Pojď, vylep. Jo, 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 jo. Ty vole. Tak jo, vidíte. Rádlo. Ne. Bože. Tak jo. Špatný, to je špatný, špatný, špatný. To je nadávající. Prostě se prostě já. Prostě rage je maximální. Tak jo. To nejde pochopit, jaká jsem lama. To nejde pochopit. Kurý. Tak jo, jde. Teď tě vole, už nemůžu. Už nemůžu, to byla poslední smrt. Teď to byla poslední smrt, dobrý vtip. To se mi povedlo. To se mi hodně dobře povedlo. To se mi ještě víc povedlo.
Už je k smíchu dost, tohle je ten smutný let's play. Jde prečítat, tak já lamím, protože to už ani k smíchu není. Tak pláč, to je pláč. Tyhle. Já myslím, že je to můj. Blbec jsem, normální blbec. Normální endizap jsem. Ještě kdybych byl normální, aspoň to by bylo. Pojďte. Ty vole. Tak už jako... Už nechci jako míra. Tohle. Teď dám kill. Yes, krásná hita. Po druhý době. Je sraná, vole. A nic, já už to radši ukončím. Protože to bylo ten hodný štětí. Dokud tam, kdyby to bylo zahrát. Like, koment a odběr. Koukněte se na Facebook a Twitter, kde máte popisku videa.